se pojďme podívat na jejich představení tady na Dobrovolem. Tak opět ulitý start, je to hodně vidět, podskaky na místě. Musím do Starku a Černovice do restanci útočí. Na základě máme trošku sedící rozdělovače, tohle bude hodně bolet. Tady je potřeba Lika hodně zachránit ten požární útok. Opatrně, tohle může dopadnout velmi špatně. Tak vypadá to, že Černovice dneska nebude dokončovat, časově stále běží, tuším ale